jestli chcete mít 50% dopravu zdarma minus, tedy jestli minus chcete na dopravu procent 50, takhle, jestli chcete, aby vaše doprava na rok byla minus 50, kdyby... Zkrátka a jasně řečeno, jestli chcete mít na celý rok dopravu o 50% levnější, to jako mínus, a to se vám, myslím, vyplatí, stačí jedna pouhá maličkost, a to zaregistrovat se. Ano, když se zaregistrujete, už tím pádem máte o 50% levnější dopravu na rok mínus plus autobusem to taky pojede, třeba letadlem, kdybyste to chtěli dovézt, tak vám to i doplazíme, teda, Rejžo. Jsem dobrý?